Noemi, Adam, Emma, Silva, Jan, Martin, Martin a kolega, jehož jméno si netroufám přečíst, abych neudělal v něm nějakou chybu, tak jsou připraveni. A můžeme začít. Možná v tomto menším počtu účastníků můžeme poprosit i, jestli můžete zapnout třeba kamery, to máme víc interaktivní. Víme, no, já tady jenom doplním, že tady ten meeting nahráváme, aby jsme měli vlastně záznam z té prezentace, případně pro potřeby jednak katedry a jednak i dalších zájemců, tak jenom, abyste všichni věděli. Dobrá. Tak, se nám připojují další. Já jenom jsem chtěl zjistit, jestli s námi opravdu všichni zúčastnění jsou. Zkuste nám dát aspoň zvednutím ručičky najevo, že můžeme začít. Evo, Silvo, Jane. Jo, ručička u Silvie nahoře, tak aspoň pro, jo, super. A nám taky. Takže můžeme začít. Takže dovolte nám, abychom vám představili naší inovovanou vedlejší specializaci Next Gen Consulting, kde tím Next Gen se snažíme vlastně postihnout dvě oblasti, nebo vlastně zatím se skrývají dva důvody. A jeden je, že se snažíme dělat consulting možná trošku jinak, nebo se snažíme, aby oblast consultingu vypadala v budoucnu trošku jiná, než tomu bylo vždycky zvykem. A zároveň se snažíme postihnout i vlastně možnost nabízet consultingové služby rodinným firmám v oblasti nástupnictví nebo řešení nějakých třeba konfliktů právě v rámci těch rodinných firm. A Next Gen je vlastně takový synonymum právě pro ten přechod vlastně z jedné generace na druhé, takže to tam máme schválně kvůli tomu, že právě i tyto témata budeme mít v rámci té vedlejší specializace pokrytý. Co se týká zaměření, tak ten text vlastně si můžete potom později přečíst, čtete rychleji, než já bych vám to převyprávěl, a pro nás asi zásadní je vám ukázat dneska, jakou strukturu té vedlejší specializace jsme si pro vás připravili a co jsou vlastně ty hlavní benefity, které účastí a úspěšným absolvováním té vedlejší specializace získáváte. Co je důležité říct, že na rozdíl od mnohých jiných je ta vedlejší specializace a prakticky veškeré jejich kurzy postaveny na řešení reálných projektů z praxe. Takže nesnažíme se využívat jenom nějaký case studies, který bychom si od někud stahli a už byly řešeny někdy v minulosti, ale snažíme se simulovat tu realitu co možná nejlíp a zahrnout do toho naše korporátní partnery tak, aby projekty, které v rámci kurzu řešíte, tak byly třeba věci, které se simultánně řeší v daných firmách, a z toho důvodu je to vlastně výrazně prakticky orientovaný. Zároveň se snažíme do toho vkládat prvky gamifikace, ať už formou simulací nebo formou dalších různých třeba soutěží. A z logiky věci, tak jak je tato vedlejší specializace výrazně propojená právě s korporátními partnery, tak jednotlivé kurzy jsou prakticky bez výjimky nabízeny a hlavně dodány ten obsah společně právě s našimi kolegy z korporátu. Co se týká těch hlavních výhod, tak to, co je potřeba vyzdvihnout, je, že jsme se dohodli s našimi partnery z PwC, Deloitte a KPMG, že studenti, kteří úspěšně absolvují tuto vedlejší specializaci, tak kromě toho, že to uvidí někde na svém standardním diplomu z VŠE, tak získají i vlastně certifikát, který bude jaksi approved tady těma společnostma, a diskutuje se, jaký další výhody jim to třeba při výběrových řízeních do těchto společností, ale i dalších, které jsou na nás napojeny, bude dál přinášet. Stejně tak, jako je tomu zvykem u některých dalších programů, jako je třeba CEMS, se snažíme i tady v rámci vedlejší specializace vybudovat nějakou komunitu, která bude těžit z vlastně networkingu právě mezi studenty, absolventy a korporátními partnery, takže součástí tady té vedlejší specializace bude od září i něco, jako je Next Gen Club,
něco, ale konkrétně Next Gen Club, který vlastně se bude starat o další extrakurikulární aktivity, kromě samotné výuky, tak nebo nějakých dalších dodatečných volitelných přednášek, tak hlavně o ten jakoby social life v rámci té komunity a samozřejmě potom kromě nás, který tady vidíte, vlastně do výuky jsou zapojení i další vyučující, který dost často jsou třeba i ze zahraničí nebo mají minimálně zahraniční praxi a samozřejmě také firemní exkurze. Co je další výhodou a asi čím se odlišujeme od ostatních vedlejších specializací, je forma závěreční souhrnné zkoušky, která je realizovaná formou prezentace, takže to je vlastně open book záležitost, kde studenti mají 3 hodiny na přípravu své prezentace, kterou potom finálně prezentují před námi a našimi korporátními partnery ve formě nějakého jakoby pitche, kde se snaží vlastně nastínit způsob, jakým by řešili tu danou případovou studii. Dále bych přešel na samotné kurikulum a výčet partnerů, takže tady vidíte vlastně naše současné partnery, kromě právě konzultantů z PwC, KPMG a Deloitte. Je na vedlejší specializaci navázaná řada firm, jako je Unibail, Rodamco, Westfield, Henkel a Procter & Gamble. Všichni tyto firmy nás podporují nejenom svými lidskými zdroji, ale i finančně a potom dále jsou to firmy, které patří do strategické rady Centra pro rodinné firmy, které nás zásobí především těmi reálnými příběhy z praxe, které vlastně v rámci vedlejší specializace řešíme. Co se týká samotného kurikula, ke 3 povinným kurzům, které nabízíme už vlastně v současné době, přibyla celá paleta volitelných kurzů, které jsou zaměřeny na technologie, na hard skills, ale máme tam i soft skillový kurz na komunikační a conflict management a potom to, o čem je dneska velká poptávka nejenom z řad korporátních partnerů, ale i sami studenti si uvědomují nutnost tohoto kurzu a to je kurz, který je na data science, respektive v našem případě na data strategy. Já teď v rychlosti projdu, nebudu číst ty konkrétní slajdy, vlastně ty jednotlivé kurzy s tím, že poprosím zástupce korporátních partnerů, kterým je Pavel Svozil, Santa Čermáková, aby se potom v krátkosti představili a vlastně řekli něco bližšího k tomu, jak se na daném kurzu účastní, co jsou jejich očekávání, co je ta vlastně přidaná hodnota toho korporátního partnera a proč jsou třeba s námi právě účastní na této vedlejší specializaci. Takže první kurz je strategie růstu a tady dám prostor Pavlovi. Pavle, mikrofon jenom. Tak, Vláďo, děkuji za technické zlepšení. Dobrý den, Pavel Svozil, PwC. Já jsem z týmu Financial Services, takže podle názvu se věnujeme zejména bankám, pojišťovnám a dalším institucím, který působí v oblasti finančních služeb. Pro mě osobně je velmi zajímavá příležitost vlastně teďka od minulého semestru účastnit se výuky strategie růstu. Osobně to beru jako dvoucestnou komunikaci, kdy na jedné straně my za PwC se snažíme něco předat vám studentům, na druhé straně vy máte přece jenom vhled zase z jiné strany do života, do těch bankovních služeb, takže velmi často slyšíme velmi zajímavé vstupy, které nás obohacují. Co konkrétně chceme a doufám, že přinášíme do toho kurzu, té, řekněme, teoretičtější části se snažíme trošku více přiblížit, co je vlastně ten reálný consulting, ukázat, jak různé projekty můžou být, ať už co se týká industries, co se týká témat, co se týká geografií, ve kterých my se pohybujeme, ukázat i takové ty věci, které nejsou možná na první pohled vidět, než člověk do consultingu přijde. Je to pro vás velká příležitost se s náma pobavit. Já nejsem zastánce toho, že se prostě ty informace pouští jenom jednosměrně, takže je to formulováno interaktivně. Tím, že máme velké zkušenosti v té finanční oblasti, tak se snažíme vám přinést poslední trendy,
které se v bankovnictví dějí, které my jako firma vidíme, které se dějí na českém trhu, které se dějí na trzích kolem. Opět, tak jak ty kurzy jsou mezinárodní, velká příležitost diskutovat, čím se ty trhy liší, co jsou příčiny těch odlišností geografické, sociodemografické a tak dále. A ta poslední část, té teoretické části, jsou vybrané aspekty problem solvingu, řešení strategických projektů a podobně, které by vám mohly pomoct samozřejmě ve vašem profesním životě, ale také při řešení ročníkového projektu. Ročníkový projekt je asi to hlavní, s čím pomáháme v rámci strategie růstu. Snažíme se definovat, tak jak Láďa zmínil, co nejreálnější projekt, tak jak by byl zadaný potenciálním klientem. Pohybujeme se typicky na českém trhu, tak abyste měli možnost opravdu zkoumat reálná data reálných českých institucí. Velmi často na relativně obecně zadaném problému, tak jak my jako konzultanti dostáváme ty problémy zadané obecně, očekávání potom je, že přijdete vlastně s nabídkou, jak byste k danému projektu přistupovali, tak jak my přicházíme do firmy a říkáme si vlastně o tu práci a následně dochází už k tomu, že vlastně analyzujete data, ke kterým se dostanete, ke kterým my vás trošku nasměrujeme a formulujete strategické řešení pro danou banku nebo jinou firmu. My se toho účastníme v několika rolích, jednak samozřejmě definujeme samotný problém nebo samotnou oblast řešení. Hrajeme toho klienta, představenstvo banky, která zadává a potom platí ten projekt, ale zároveň formou ať už zpětné vazby po těch jednotlivých interakcích, tak možností konzultací mezi těmi jednotlivými fázemi se vás snažíme nasměrovat, dodat vám nějaké dodatečné informace nebo oblasti, ve kterých byste mohli najít, tak aby ty řešení co nejvíce odpovídaly tomu reálnému očekávání klienta. Já k tomu přizývám vždycky několik kolegů, kteří zase každý z nás zná určitou část banky, určité hráče na trhu, tak aby jsme měli ten trh velmi dobře pokrytý. Zase je to velká příležitost pro vás jako studenty zeptat se na cokoliv, co vás zajímá v rámci řešení takovéhohle projektu. Snažíme se tam zahrnout i aspekty, které nejsou úplně učebnicové, ale v realitě se dějí při těch studiích. Nyní teda online, ale pokud nemáme covid, tak v realitě se snažíme tvářit trošku tak, jak by se tvářil ten skutečný board. To je asi za mě všechno. Pokud k tomu máte jakékoliv další dotazy, tak jen napište do chatu a já předám slovo dále. Tak, děkuji Pavlovi. Další kurz, vlastně, který je povinný, je Design Thinking v antropologii, kde je fajn zmínit, že tenhle ten kurz je postavený hlavně na ten kvalitativní výzkum. Vedou to spolu s naším expertem na antropologii Tomášem Ryšku, ještě kolegové z KPMG. Když se podíváte na projekty, které vlastně řešili v minulosti, tak zjistíte, že to je hodně často použitý na dneska docela trendy záležitost, kterou je tzv. Customer Research nebo Customer Experience Design, takže věc, která se dneska běžně učí na nejlepších vlastně školách právě v oblasti design thinkingu. Další kurz těch povinných je potom strategie v rodinných firmách, kde poprosím kolegu Jiřího Hnilicu a Martina Jurka, aby případně představili v rychlosti tento svůj kurz, na kterém se podílí. Tak, Ládě, děkuji za slovo. Takže tak, jak už to pan Tyto zmiňoval, to propojení těch rodinných firem s tím konzultingem je jeden z klíčových bodů, který se zaměřujeme. Vnímáme to, že většina firem, ať to sobě ví nebo neví, tak je těch z řad rodinných, ty mají svoje specifika,
Řeší tam problémy nejen firemní, ale i aspekty té rodiny. To přináší k tomu určitou dynamiku a je to velmi zajímavé. Zveme do kurzu různé rodinné firmy, chodíme k ním na exkurze, vidíme jejich reálné problémy, jejich projekty. V rámci kurzu se snažíme nebo aplikujeme různé metody, hrajeme divadlo, hrajeme nějaké hry, díváme se třeba na film, který potom analyzujeme z prostředí teda rodinných firem a snažíme se splňovat ty očekávání těch našich firmních partnerů. Takže to je tak asi za mě, co bych tomu řekl. Já možná doplním, že máme při katedře i Centrum pro rodinné firmy. Založili jsme strategickou radu, kde máme významné české rodinné firmy, které nějak tak dohlížejí na to, abychom tady dělali věci, které dávají všem smysl. Možná bych i zdůraznil, že rodinná firma není jenom hotel nebo nějaká restaurace, ale jsou to i giganti typu Samsung, Ford, možná znáte Merck německý, farmaceutická firma, kde máte 300 rodinných akcionářů. Je to firma, co existuje víc jak 250 let. Takže i na tyto firmy se snaží zaměřit, být u nás v České republice samozřejmě většina firm je na přechodu mezi první a druhou generací a ta historie tady není, ale například Petrov si myslím je jeden z příkladů, firma z roku 1864, která se potom po revoluci vrátila zpět do té rodiny, která i tuto firmu založila. Za mě asi všecko. Dobře, děkuji. A jdeme na sadu volitelných kurzů, kde začneme hned naší milou kolegyní Sentou Čermákovou z Deloitte a expertem na technologie a jejich aplikaci, takže tu poprosím o krátké představení kurzu kritické myšlení ve futurologii. Dobré ráno, tady Senta Čermáková, já možná napřed představím sebe a potom představím ten svůj kurz. Já jsem se narodila v inženýrské rodině, takže jsem i inženýrství vystudovala. Vystudovala jsem biokybernetiku a pak jsem vlastně dělala mezinárodní kariéru v různých IT firmách, od Digital Equipment, Compaq, Hewlett Packard. V tom Hewlett Packard jsem se dostala až na centrálu v Palo Alto a působila jsem tam 8 let. A když jsem se setkala s Láďou Tylem, tak vlastně Láďa mě požádal, abych trošku přenesla to Silicon Valley k nám na Vysokou školu ekonomickou a na CEMS. To vlastně bylo před 4 lety. A já jsem tento kurz kritické myšlení ve futurologii vytvořila ve spolupráci se dvěmi muži. Jeden je profesor Jont z Skidmore College, Upper State New York. A druhý je můj syn, který právě na Skidmore College studoval. A proč jsem zvolila zrovna kritické myšlení? Myslím si, že českým studentům nebo studentům, kteří studují v Čechách, tak právě to kritické myšlení trošičku chybí, že jsou zvyklí něco se hodně rychle naučit, pak to zase zapomenout. A já jsem chtěla, aby se vlastně přes to kritické myšlení začali dívat na svět, a zejména na svět technologií, protože si myslím, že ty technologie náš svět velmi ovlivňují, zrychlují a posurují vlastně dál. Nakonec to vidíme i teďko v pandemii. No a jak ten kurz vlastně děláme? Je to hodně všechno interaktivní. Vycházíme z takových jako základů kritického myšlení. Procházíme různé heuristiky, zkreslení. Zamýšlíme se nad tím, jak bychom mohli jako studenti kritické myšlení zlepšovat, jaké jsou na to taktiky, metodologie. A pak už jdeme hodně rychle do praxe, kdy se vlastně zabýváme různými zajímavými tématy a jedeme na ně přes takzvané oxfordské debaty, kdy já vlastně studenty rozdělím do skupiny, která si myslí, ano, toto je pravda, a skupiny, která si myslí, ne, toto není pravda. A pak se mi vlastně ty skupiny hezky jakoby řízeně setkají v oxfordské debatě a já pak vyhodnocuju, jak oni umí plasticky používat svůj mozek, jak přemýšlí, jak se staví k různým tématům, jak jsou otevření k názorům dalších, jak umí reagovat na názory další a tak dále.
No a ten kurz je hodně založen na tom, že k nám chodí do kurzu odborníci na různé technologie, takže máme tam odborníky na umělou inteligenci, na blockchain, 3D technologie, virtuální realita, vlastně všechny takové technologie, které jsou kolem nás a ještě nevíme, jestli vlastně je máme nasazovat do reálného provozu, a nebo jestli jsou to takové zatím jenom buzzwords, které se kolem nás objevují a my se jich i trošičku bojíme. Takže tam vlastně probíhá ta výuka formou guest speakers, chodí k nám různí experti a my pak se studenty zpracováváme projekt, takový jako ročníkový projekt, kdy se studenti zamýšlí, jak vlastně tyto technologie se dají nasadit do reálného života. Většinou to děláme tak, že studentům zadám ve skupinách různá města a oni pak v těch městech nasazují technologie tak, aby se zlepšil život a funkčnost a celková atmosféra toho kterého města. Ten kurz je modulární i v tom, že studenty zapojují i do aktivit, které děláme v rámci Deloitu. Zapomněla jsem vám říct, že jsem v Deloitu inovačním šéfem, takže vlastně všechny aktivity, které děláme inovační, tak jsou zároveň nabídnuty mým studentům. Tam možná jsem to, že ti do toho ještě skočím, já potom postupně přejdu i, nebo přeskočím na ten tvůj druhý kurz, když už máš slovo, jo, aby se vyšel i ten. Představila. Jo, super, super. Já ho musím najít jenom, pardon. Jsem se přeskočil možná rychleji, než jsem chtěl. Takže můžeš zatím mluvit, já ho tam dám. No, tak ten druhý kurz je vlastně úplně nový a vznikl tak, že já v Deloitu, možná, že někteří z nás, z vás víte, vedu aktivitu, která se jmenuje Meetups a ty Meetupy, teďko nevím, jestli vidíte, jak ukazuju, Meetupy vlastně vychází z této strategické brožurky Světového ekonomického fóra, která se jmenuje The Future of Jobs Report. A tato brožurka identifikovala 10 dovedností pro 21. století, kdy learning je jedna z těch 10 dovedností. A já jsem teďko připravila úplně nový kurz, kde se chci vlastně se studenty zamýšlet nad tím, jak se učíme v různých etapách našeho života, to znamená, když jsme mimina, studenti, ale pak i dospělí, a jak vlastně zlepšit a zrychlit ty naše učící procesy, jak se rychleji dostávat do flow, kdy se vlastně učíme nejrychleji a nejpříjemněji. A jakmile vlastně projedeme tadyhle tu aktivitu kolem lidského učení, human learning, tak se chci se studenty přenést do aktivity machine learning, kde chci vysvětlit, jak některé mechanismy, které fungují pro nás lidi, tak můžeme nasadit do algoritmů a učit velmi podobným způsobem roboty, neuronové sítě a další mašinky, které existují kolem nás. A tento kurz chci zakončit tím, jak vlastně se učí organizace, což teďko možná sledujete, jak je obrovský rozdíl, jak některé organizace zareagovaly na krizi velmi rychle a některé organizace jakoby se zabrzdily. Takže tam vidím takový ten koncept toho agility, super responsivních organizací a tak dále. A chci to vlastně studenty představit a podobně, jak to říkal Martin, chci tam dělat spousty exkurzí do firem, tak, aby jsme si na ty firmy opravdu jako šáhli, co se v nich děje, jak rychle reagují na to, co se děje na trhu a jak reagují i na nás, když my tam přijdeme na takovouhle exkurzi. Takže to je ve stručnosti k těm mým dvou předmětům. Mockrát děkuji. Dávám slovo Láďovi. A já už teďko nejenom v rychlosti proklikám vlastně se kurzama a jenom v krátkosti představím vlastně jejich logiku, proč je máme vlastně zapojený další kurz, který nabízíme společně s kolegy z PVC, je kurz Data Strategy.
Jo, hlavním smyslem je vlastně představit studentům možnosti, které nám oblast data strategy a data science nabízí, a aby jako potenciální konzultanti jste měli představu o tom, o co se vlastně v té reálné praxi můžete opřít. Byť je to kurz, který je hardskillovej, kde kolegové představí vlastně, jak fungují datové pumpy, jak fungují vlastně některé ty vnitřní nebo způsoby zpracování dat, tak se nemusíte zase obávat toho, že ten, kdo neumí kódovat, že by se v tomto kurzu absolutně ztratil a neměl šanci ho udělat. Byť tyhle ty prvky, právě třeba kódování, vizualizace dat a podobně jsou do toho kurzu zaneseny, tak samozřejmě akceptujeme skutečnost, že jste ve větší míře studenti, který jednou chtějí být vlastně spíš těmi manažery než kodéry nebo těmi, kteří by se těm datům přímo až tak chtěli věnovat. A proto ty věci nebudou brány v některých ohledech až tak přímo do hloubky. Já nevím, jestli tady k tomu ještě Pavel chtěl nějakou poznámku, tak jak vlastně kolegy zná, proč je vlastně takovýhle kurz důležitý i třeba pro něj jako člověka, který ty data využívá. Vládě, děkuju. Já se přiznám, jak datum, já nejsem technický člověk, ale zejména v bankovnictví dneska data jsou ta rozhodující hodnota, která rozhoduje o úspěchu a neúspěchu. A je hodně klíčové rozumět tomu, jednak kde se data dají získat a hlavně co se s něma dá udělat, k čemu všemu se dají použít a jaká je v podstatě, jaké jsou ty postupy vytěžování dat, učení těch algoritmů, vlastně sebezlepšování. My dneska máme řadu projektů, kdy pomáháme bankám nastavovat vhodné cenové strategie, hodnotit vlastně kredibilitu zákazníků v různých segmentech podle velmi alternativních údajů. Dříve to bylo prostě, jestli jste z Prahy nebo z Ostravy, kolik vám je let a jaké máte vzdělání. Dneska si dokážeme do těch modelů natáhnout spoustu zdrojů a to dělá tu konkurenční výhodu nás jako konzultantů vůči třeba konkurenci, no, konkurenčním týmům, ale ve výsledku zejména mezi bank mezi sebou. Děkuji. Taky díky, Pavle. Dalším kurzem je hodnota podniku, protože tady vnímáme, že v momentě, kdy navrhujete jakýkoliv řešení, který je třeba spojený s další expanzí podniku na zahraniční trhy, s expanzí, která není úplně organická, to znamená ve chvíli, kdy kupujete třeba konkurenta nebo navrhujete, že by měla existující firma koupit nějaký startup, tak vnímáme, že je docela dobré mít znalost, jak vlastně ocenit takový podnik nebo takového konkurenta, kterého kupujete, takže z toho důvodu vlastně máme kurz od kolegů z centra restrukturalizace, které na naší katedře funguje, tak máme právě kurz hodnota podniku. Potom vnímáme, že dobrý konzultant umí ty věci nejenom dobře analyzovat, navrhnout řešení, ale hlavně dobře prodat. Takže nabízíme kurz, který je zaměřený právě na komunikační a konflikt management, který vede mimo jiné manžel Senty Čermákové, a kterého možná většina z vás dobře zná, je Miloš Čermák, známý novinář, byť také pochází vlastně, nebo ten jeho background je taky výrazně technický, jak jsem zjistil, stejně jako u Senty, a vlastně vystudované ČVUT. Nicméně formou humoru nebo s využitím humoru se vás bude snažit naučit, jak dobře právě třeba komunikovat s vašima obchodníma partnerama, případně i obchodníma protivníkama. Možná zase, jestli Senta jenom chce tady k tomu poskytnout nějaký vhled. No, tak já jenom řeknu, že manžel učil dlouho na žurnalistice, takové té fakultě sociálních věd učil žurnalistiku. A teďka v podstatě tenhle kurz udělal nově pro nás tady na Vysoké škole ekonomické, protože zhruba před 5 lety v momentě, kdy já jsem se vracela z Ameriky, tak on dostal takového jako nového koníčka a začal se věnovat stand-upům. Stal se z něho vlastně stand-up komik. Možná, že jste na něm dokonce byli ve Verichově vile. A teďko ho napadlo, že vlastně propojí ten svůj koníček s tím, co je důležité pro nás jako manažery a nás jako konzultanty.
a že vlastně prostřednictvím těch stand-upových výstupů bude studenty vyučovat prezentační techniky. A možná je bude i zbavovat trémy, bude je připravovat na to, jak být kreativní, jak vlastně odbourat trému i u našich zákazníků potenciálních. Takže já si myslím, že tenhle kurz bude jako fantastický, jak znám manžela, tak je s ním legrace, zároveň je hodně sečtělý, boudrý, takže to všechno propojí do jednoho kurzu a myslím si, že se vám to bude velmi, velmi líbit. Děkuju. A poslední kurz v tom našem portfoliu je taky nový kurz, který se jmenuje Green and Sustainable Ecosystems, který jsme zařadili z toho důvodu, že nám je jasné, že především nová nastupující generace je možná daleko víc ještě zapálená do toho, co nás dneska výrazně trápí, a to jsou otázky právě spojené ze sustainability, ecology a vlastně obecně udržitelnost v různých oblastech lidského života. A proto jsme se rozhodli tenhle ten kurz postavit okolo 17 Global Sustainable Goals, tak jak je definuje OSN. A ten kurz, stejně jako právě třeba kritický myšlení ve futurologii, bude postaven na určitém hraní roli, na oxfordských debatách, na workshopech, které budou připravovány vlastně studenty pro studenty. Takže po úvodních několika lekcích, kdy vám vlastně ukážeme, jak například napsat scénář k nějaké debatě, jak vést konkrétní workshop, a dáme společně s experty z oblasti vhled do toho, jak vlastně se na tyhle ty cíle udržitelnosti díváme, nebo jak je dneska vnímá i biznis, tak ve zbytku lekcí vlastně to bude role pro vás jako pro studenty moderovat takovéhle debaty s ostatními studentskými týmy, tak aby se naučili vlastně dva základní skilly. Za A, jak vést právě tu debatu s klientem, jak klienta vést víc, jako zaangažovat do jakýchkoliv debat a vést s ním právě třeba strategický workshop, ale zároveň to postavíme všechno kolem témat, který vnímáme, že budou pro naši společnost v současnosti, ale hlavně v budoucnosti výrazně důležitý. Takže tady vidíte i paletu vyučujících, protože my se budeme střídat s kolegy ve formě nějakých spolumoderátorů nebo tutorů nad těma jednotlivýma tématama podle toho, jak si je budou vlastně studentské týmy vybírat. Takže to je, co se týká kurzu, všechno, jak jsme jenom řekli, co je velká výhoda, bych řekl i pro vás třeba jako studenty, že stejně tak jako ty jednotlivé kurzy, tak i ukončení toho kurzu je velmi praktické a ta zkouška nemá úplně podobu nějakého biflování, ale spíš schopnosti vás jako studentů dokázat, že jste si z té vedlejší specializaci odnesli co možná nejvíc. Takže tolik asi za nás jako představení a v tom zbytku čase bychom vám nabídli prostor na vaše případné komentáře nebo otázky, které vás zajímají, jsou s tou vedlejší specializací spojené. Takže buď to můžete se přímo odmutovat, anebo do chatu. Od minutlého vidím pouze Martina. Nevím, jestli se zatím nadechuje k otázce. Stejně tak unmutely je Jíra. Případně, kdybyste měli třeba poznámky nebo náměty k tomu, co vám třeba v takové vedlejší specializaci chybí, tak tomu jsme otevřeni v momentě, kdy vlastně se pořád podívíme na tomhle tom živém díle. Pane doktore, dobrý den. Dobrý den. Tady je Jíra. No, já jsem sice unmute, jenomže já jsem se připojil strašně pozdě, protože jsem měl problém s konektivitou. Takže samozřejmě
ten dotaz, nevím, jestli nebude trošičku, tak říkajíc, mimo mísu, když jsem se díval na nějaký setup těch předmětů, jestli se uvažuje třeba do toho Next Gen Consultingu zakomponovat předměty, které se třeba vážou na datovou analýzu, řekněme průmysl 4.0. Byla tam spousta atraktivních předmětů, které mi přišly extrémně zajímavé. V zásadě, co se týká datové analýzy, tak té se právě bude věnovat kurz Data Strategy, co se týká těch technologií, jak je tady představila Senta Čermáková, tak ty jsou především zakomponované právě v oblasti nebo v kurzu kritické myšlení ve futurologii. Tady ještě vidím velmi sexy předmět from learning to machine learning. Vypadá velmi fantasticky, tak jsem aspoň rád, že předpokládám asi, že aktualizované sylaby v ISISu jsou. Většina těch kurzů, tak jak byly dneska představený, jsou, nebo velká část těch kurzů v oblasti volitelných, tak jsou kurzy, které jsou zcela nový, takže v tom ISISu se objeví v blízké budoucnosti, nicméně my vždycky fungujeme jakoby tak nějak úrovňově, že v ISISu máte ty kurzy popsané tak, jak to vlastně vyžaduje jejich akreditace, nicméně potom studenti nebo případně zájemci, takže to mi můžete když tak napsat, získávají i detailní vlastně přehled toho, co bude obsahem těch kurzů, výstupy, učení a tak dále. Mockrát vám děkuju. Dobrá, někdo další, nějaké otázky ještě? Doufám, že ostatní účastníci, kteří tady dnes s námi byli, tak jsou pouze ostýchaví na to se zeptat nebo napsat dotaz. Já můžu všem studentům slíbit, že jestli projdou tím mým kurzem kritické myšlení ve futurologii, tak se nebudou definitivně bát klást otázky, protože tam se právě naučí, jak vlastně ty otázky generovat, tak aby dostávali zpátky dobré odpovědi. To vlastně trénujeme celý ten kurz. Takže možná, když bychom tady byli za rok a ten student už prošel tím kurzem, tak bude prostě házet jednu otázku za druhou. A možná ještě odpovím zpátky ke studentovi Jírovi. My vlastně v tom kritickém myšlení ve futurologii občas ten Industry 4.0 blok máme a občas ne. Ono to je tak, že já hodně taky nechávám na studentech, jaké odborníky a jaké oblasti z těch technologií chtějí vlastně prozkoumat do hloubky. Protože kdybychom šli jako do všech těch technologií, tak na to potřebujeme asi 3 semestry, možná i víc. Takže jenom chci říct, že to je hodně interaktivní a že na přání studentů samozřejmě můžeme tento blok v tom kritickém myšlení mít. Ale máme ho tam občas a občas ne. A můžu říct, že ten předmět učím 4 roky a že vlastně každý ten semestr je úplně jiný. Jo, záleží to na tom, co se děje na trhu, záleží to na studentech, záleží to na tom, co ty studenti vlastně chtějí, co mají jako priority. A my vlastně tu první hodinu začínáme tak, že já se jich ptám, jaké technologie jsou pro ně nejinspirativnější, nejdůležitější a na základě toho ten kurz potom vlastně postavím studentům na míru. Já děkuju Sentě. Vypadá to, že tady dneska víc dotazů nezískáme, takže doufám, že přesně jak řekla Senta, ten strach opadne po tom, co se do vedlejší specializace přihlásíte a následně si projdete tady tímto kurzem. Takže pokud nikdo z mých kolegů nemá další nějaký slavnostní provolání na závěr, tak bych za sebe poděkoval za vaši účast a doufal, že se od září ve některých z nabízených kurzů potkáme. Takže já vám děkuju a loučím se s vámi. Naschledanou. Taky, naschledanou. Naschledanou. Já taky za všechny děkuju, naschledanou. Děkujeme.